dalšího víkendu milí střelci a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jdeme na to. Uvědomujete si svoji sílu. Uvědomujete si sílu svý myšlenky. Uvědomujete si sílu svý vůle. Celkově si uvědomujete svoji sílu. Čeká vás tam nějaká cesta. Od té cesty si slibujete, že si na té cestě můžete odpočinout. Je to něco, čeho se nechcete vzdávat. Je to pro vás klíčový ten příští týdnu. Aspoň vy to tak berete, vy si to tak myslíte. Je to cesta za nějakou osobou, je jakoby spojená i s vaší minulostí. Je to člověk z nějaký vaší minulosti. Nevím, jak moc hluboký minulosti ta osoba je, ale vy se od toho slibujete, že ta osoba vám dá nějaký nový nadhled, nějaký nový pohled, nějaký nový myšlenky. Něco, že od té osoby získáte. Něco, co je pro vás cenného, že si i můžete odpočinout. Relax, dobití baterek. Nový nadhled do života, nová energie, nové myšlenky, nové nápady. Že vás tohleto setkání s touto osobou může hodně jakoby obohacovat. Ta osoba ale nějakým způsobem, neříkám, že vás nemůže přijmout jakoby s nějakým jakoby nadšením, ale cítím odstup z této osoby, cítím odstup, takový zdrženlivost, takový, je tam něco, přes co vás ta osoba nebude chtít pustit. Necítím, že je to faleš, ale je to takový, jako že ona, vy se na ní se řídí, ta osoba bude mít pocit, že se na ní řídíte jako velká voda. Moc emocí a všeho. A ta osoba vás jakoby v nějakých věcech a v té komunikaci bude chtít jakoby, abyste tak nespěchali. Stop a teď se zastavte. Jakoby jste se s tou osobou měli uzemnit a neměli byste jít proti proudu. Všechno má svůj čas. Jdete správnou cestou. Ale už vy už zase máte takovou tu netrpělivost, takový, už jste takový startovaný a už by to všechno mohlo být. Už se vám nechce čekat prostě. Taková ta netrpělivost, takový to jako, kdy už to bude všechno. A tak jako když jdeme všichni správnou cestou, tak už by to všechno dávno mělo být, už by to všechno mělo být všechno hotové, všechno by mělo být ukončený. V životě se stále učíte, pořád tam vždycky budou nějaký nový aspekty, se kterými se budete muset vyrovnat, se kterými se budete muset popírat. A není to o tom, že prostě ano, jdete správnou cestou a je to myšlení tak, že to, co děláte pro to, aby se to naplňovalo, ty vaše plány, ty vaše představy, tak jdete ano, jdete tou správnou cestou a děláte pro to to nejlepší. Konečně už tam nemáte jakoby takový ty velký deprese, do kterých jste pořád padali, i když vám může být třeba smutno, ale teď jste nabili úplně novou sílu do života. Zaplať pánbůh za to. Ale nespěchejte na to. Čím víc budete spěchat, tím můžete udělat právě bohužel nějaký rychlý unáhlení, rychlý rozhodnutí a na rychlý jednání, rychlý rozhodnutí hned v ničem není správný čas. A k tomu už vy zase začínáte mít ty sklony. Že byste už chtěli všechno hned, všechno, já tomu rozumím. Konečně tu harmonii v tom životě více cítit, více se z ní radovat. Je to pro vás klíčový ta harmonie. Proto i s tou harmonií jakoby přicházíte za tohleto osobu, aby se i ona nad tou harmonií vaší nějak, abyste se podělili, našli nějaký.
Pokud někdo chce udělat nějakou písemnou dohodu, je to informace pro jednoho z vás, pokud někdo chce s někým udělat písemnou dohodu, ta osoba stále ještě potřebuje čas na rozmyšlenou, jestli vám to vůbec podepíše a na tuto tu dohodu, která si myslíte, že by byla výhodná v úvozovkách pro obě strany, tak tato strana ještě bude si brát čas na rozmyšlení. To je ale informace jenom pro jednoho z vás. Neměli byste ale informace pro všechny, neměli byste tlačit na pilu. Ono to všechno dojde svýho naplnění, ale už vy zase máte takovou tu tendenci, že jste nabrali jako takovou tu sílu. Uvědomujete si svoji sílu. Jste konečně pevně nohama na zemi. Ale jdete z toho takovou tu dravostí, dáváte do toho hodně energie. To je všechno super, jdete správnou cestou, ale na ty lidi nemůžete tak moc najednou spěchat a najednou tak jakoby tlačit. A už si myslím, že už jste měli v jednom podobném výkladu už tohleto znění a podobná kombinace už vám tam padla. A abyste neopakovali zase to svoje, abyste zase nejeli v tom svým bludným kruhu, abyste se zase kvůli tady tomu nedostali zase zpátky a pro vás zase na začátek. Byla by to strašná škoda. Ale záleží, jak tyhle ty informace zpracujete, co si z tohohle výkladu vůbec vezmete, nechám to na vás. Ale stále není pro vás dobrý čas v tom dělat ukvapený závěr, rychlý rozhodnutí. Ne. Dejte tomu ještě čas i tím lidem nebo tyhle ty osobě určitě. Tato osoba není nějakým způsobem jakoby falešná, nelže vám v ničem. Když vy možná máte takový pocit, že vám pořád stále něco tají, že vám pořád něco tají, že vám všechno neříká o sobě. Ale ta osoba je jinak nastavená než vy. Ale není to faleš. Jo? Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.